Totiž to jo. Jmenuji se Lukáš a miluju Česko. S divadlem jsem projel všechny český luhy i moravský háje. Dáš si toho burgera? A mega mě baví sledovat, jak naše země dotahuje trendy, za kterýma jsme dlouho museli jezdit do zahraničí. Brno je láska prostě odmala. Když se potká naše bohatá historie s moderní architekturou, veřejným prostorem a bublající foodie scénou, je to radost. To je super. Zlín, tak jedem. Zlín je naprosto originální české město, však bylo také postavené obuvnickou firmou Baťa podle amerického vzoru. Je plné funkcionalismu a dodnes strhujících budov. A vždycky, když vím, že budu ve Zlíně, těším se, že navštívím nejenom ty svoje oblíbené podniky, ale určitě i nějaký nový. Přibývá jich tady totiž strašně moc. A stejně taky dalších míst, kde to žije. Splnil se mi sen. Jedu v kanceláři, která byla postavená pro Jana Antonína Baťu v baťovském mrakodrapu v baťovské administrativní budově číslo 21. A teď už můžeme začít. Tak pojďte se mnou, ať se mrknem kudy. Foodie. Pojďme ale začít snídaní. Tohle je kafec zlínský. On je totiž i kafec brněnský. Je v Olomouci, v Hradišti a dalších městech. Ty měla vás prosím wafly Florentín a beč. Dáš si kafec? Dejte si určitě wafly, sladkou nebo třeba právě snídaňovou. A chybět nemůže výběrová káva. Já jsem velmi spokojený. To víš, vzniklo to v Brně, je to kafic. Hej kámo, jak se dáme nahoru, počkej. To je mega roztomilý, jako to chci dom. Jo, ona se to prodává. Krásná kavárna a krásný nový život pro baťovský bloky. Jedním tahem. Jo! Jedním tahem. To je bomba, tělo. Strašně super ty bedny. Baťův obchodní dům zase žije. A to přímo parádně. A gastro je tu v hlavní roli. Je tu hned několik konceptů, ale půjdeme do prvního patra, do bistrotéky Valachy. Tady si můžete dát super rychlý oběd, ale taky pěknou fešnou večeři. Dobrá konzistence. Konají se tu kuchařské kurzy, bistrotéka peče vlastní chleba a prodává spoustu skvělých věcí ve farmářském obchodě. Tohle je zářící krystal. Památník Tomáše Bati je dílem architekta Františka Lídie Gahury, kterým vzdal poctu tragicky zesnulému zakladateli moderního Zlína Tomáši Baťovi. Hodnota této stavby byla bohužel skryta pragmatickou přestavbou z 50. let.
Od roku 2019 ale můžete zase obdivovat obnovenou krásu této funkcionalistické budovy. 12. července 1932 ráno přijíždí Tomáš Baťa na své soukromé letiště v Otrokovicích u Zlína. Je hustá mlha. Pilot ho žádá, aby počkali. Nejsem přítelem čekání. Startují a po 7 minutách narazí do země. Zlomené žebro probodne 57-letému Tomáši srdce. Dáme kafone. Oni se vždycky strašně zakecávají. Já myslím, že sem lidi chodí hlavně kvůli ním. Jako i na kafo, ale hlavně kvůli ním. Sourozenci Keglerovi jezdili za výběrovou kávou po celé Evropě, až si doma ve Zlíně otevřeli vlastní kavárnu. V kafo mají espresso, batch brew, sendviče, avotoast i skvělý banana bread. Zatímco Lucie hlavně peče, Milan se stará o kafe. Pohle jsem tady Fenku žolí flat whitem. Ještě jsem na ní mohl chodit, ještě jsme uvídat dortovou válku. Já ho týrám. Comic Con je food truck se superhrdiny, který dělá super věci. Anička a Michael si hrajou s masem, omáčkami, bulkami, ale hlavně recepturami a prezentací. Pork strámy sandwich. Wow, ok, to zkusím. Comic Con pivo. Ale jestli chcete vědět, jak se člověk z***e skvělým jídlem, tak to přijde teď. Vybípneš to, jo? Já si dám taky jeboj. Jestli se Zlínu v posledních letech něco povedlo, tak je to práce s veřejným prostorem. Sleduj třeba tady ta linie, tyjo. Projděte si Gahurův prospekt. Okolí kongresového centra, za kterým stojí známá architektka a zlínská rodačka Eva Jiřičná. A úplná pecka je park Komenského. Na prsa. A tohle je Václav Staněk. Jeho sen, aby ve Zlíně opět ožila obuvnická tradice, se splnil. Jeho vazky dneska dokazují, že poctivá ševcovina má na trhu pořád své místo. Ruční výroba a navíc ze Zlína. A tak jsem se Vaška zeptal, čím pro něj Zlín je. A pro mě je to samozřejmě srdcovka, protože jsem tady vyrůstal, chodil jsem tu do školy, bydlíme teda kousek od Zlína, tam je to ještě klidnější, ale za mě Zlín je taková jako ideální město z hlediska právě toho ruchu, že prostě klid si tady člověk najde, ale zároveň tady aspoň někde bod jako je, že když člověk hledá. Za mě Zlíňáci jsou super lidi, většinou pozitivní a sympatičtí. A co se týče celkově jako Zlína, co pro mě, tak i z hlediska toho podnikatelského, jelikož že ho dělám boty, tak ta inspirace právě pochází především ze Zlína, protože dlouholetou jako inspirací opravdu už mládí, protože nám je to vštěpováno už i ve škole, možná i ve školce, tak je právě Tomáš Baťa jako ten symbol toho úspěchu v rámci podnikání a já jsem se toho hodně chytil a od té doby to držím a stále prostě je to nějakým způsobem můj vzor. Tak jak se vám líbí Zlín? Tohle je prostě jedinečný zážitek. Žádný podobný město v Česku nenajdete. Já se sem každý rok vracím nejenom na filmový festival, ale vlastně kdykoliv to jenom jde. Jen tak třeba posedět v parku, užít si tu atmosféru, zažít toho originálního ducha. A pořád mě překvapuje, jak se to město posouvá. Jo, Zlín mám fakt rád, tak vyražte si ho užít.